Čau, já jsem Počkej, Lucka. Až teď. Čau, já jsem Lucka, dělám kvalifikaci na Triple Battle. Odkud jsi, prosím tě? Jo, z Kolí Rytel Svít Ostrava. A je to VOD 1. Co to vzniká? Ano. To je bedna, 50. Počkej, drž to ještě. Kde jsi to měla? Tady někde? Jo. Co to bude vidět? Co to bude vidět? Tak on, já už to zapnu, ale normálně se na to napojí. Jo, já zkontroluji, jestli to jde, jo.
Zdrav Martina. Zdrav Martina. Čau, čau.